Dobrý večer vám všem, je tady další díl a my jdeme na nejhorší fight, který tady vůbec celkově snad asi je. Nebo nejtěžší, přesně řečeno. Já jsem se tady v offscreenu trošku vytunil postavy. Takže mám tady bojový plášť. Ten tady vypadá úplně luxusně. K tomu ty čertovský housle, bomba. Už jsem je trošku zestylizoval, takže už vypadají tak nějak trošku normálněji. Dokonce i Styn a Glenat, Styn a Lucius už vypadají trošku mocněji přece jenom. Špínově jsem hodil obouruční meč, konec, a zkusil jsem dát obouruční sekeru, co to udělá Hojtovi. On je, mám takovej pocit, snad asi jediný, kdo s ním může manipulovat, bych teď to kecal. Podíváme. A tak to umí ještě i pes. Nevadí. No tak, Hojt má stejně jenom jeden útok, tak asi bude mít pocit, že k ničemu je užitečný. Tak jo, a my se bez nějakýho dlouhýho jdeme na to. A bojím. Tady já si tam potom musím vytvořit nějaký takový krásný místečko. Takže asi byste nechtěli tady sledovat, tak tady prostě několik hodin se marně pokouším zdolat nějaký týpky. A prošli skrz ní. Zajímavé boty. Třeba na podvazka, zajímavé. Tak. A teďko budu naprosto prozíravý. A kdo všechno hraje? Kde dva? Já si totiž nepamatuju... Ne! Uf. Uf. To bylo těsný. Já si to potřebuji nejdřív připravit. Zkusím na ně to podemílání. Jestli to bude fungovat. Aha, rytmický struní, takže oni můžou fakt jenom tyhle dva. Dobře. Což znamená, že... Ty a ty... Tak budete někde tady v těch místech, abyste byli tak nějak... rozumně slyšet a trošku krytý. To by mohlo projít. Psovi dáme do ruky luk, má teďko teda novej. Jaha, on to měl vůči tomuhle, dobře, čím žnem. OK, tak, sice nevypadáme tak mocně, no, ale tak co. Takže pes dostane luk, určitě dostane luk i špína aktuálně a určitě dostane luk i Hojt z začátku. Naštěstí už zvládají luky, už nemusí mít kuše. Takže pes se nám přijde rozmístit někam do těchhle míst. Já teda nevím, odkud se vynoří, ale... To si tam když tak dokrokuje. Glenat. Ty půjdeš sem. To mi jeví jako dobré. Špína půjde sem dolů. Někam. Třeba. Ahoj. Ten by to mohl taky posílit, tohle to křídlo. Třeba sem. Já zase nechci nějak moc vzdalovat od těch hrajících. Tady si to uložím. A to je safe, ze kterého já budu průběžně měnit pozice a různě si to dělat. Takže případně tady právě nastane ten střih. Tak.
Zjistil jsem, že se musím rozměstit malinko líp. Čili já a Glena jsme tady poměrně dobře. A naše dvě hráčky, tak jsou tady docela dost nešťastní. Takže jednu narveme sem. Druhou narveme sem. A luky jsou mi do začátku k ničemu. Čili dostanou zbraně na blízko. Jemu zkusím tam narvat kopí. Tady teďko nepotřebuji mít nikoho, takže, nebo nikoho až tak efektivního, takže já si je nechám takhle jakoby dole. A špína to samý. Ne, špína tu vlastně je, ten je tu dobře. Hojta tu nechám. Pes by to si měl zvládnout. Dobře, zkusíme to takhle. Tady jsou vaše zbraně. Přecházíte právě včas, hned je rozdám mužům. Ještě zadrž, tady tady bojí skoro sami, ale jenom skoro, nějaké výcviky pořád potřeba. Ach tak, tak to jste přišli pozdě. A my vás tím naučíme, to se nebojte. Bude rychlý. Jak rychlý? No nevíš, týden. No to skutečně na bojový cvíc... Je, to je skutečně na bojový výcvik málo, ale přesto to nebude možné. Ale proč? Divocí mágové jsou na cestě, víme to, protože jsme zanechali hlídky na vzdálených polích. Budou to každou chvíli. Co teď? Nedá se nic dělat, vyber 4 muže, naučím vás jenom jeden základní povel. Bude to muset stačit. My budeme bojovat s vámi. Doufám, že je to neobyčejně krátký povel. O, ach ta důvěra. Co je to za hluk? Protože divocí mágové přichází, začíná to. Tak jo, tohle je aktuálně pro mě pokus číslo 2. Já udělám, doufám, méně chyb než posledně. Tak tohle jsem nevychytal. Takže ty neuděláš teďko nic. Tak, my se nám tady trošku hnou. Pes aktuálně taky nemůže dělat nic. Ale ten už má tu magii trošku lepší. Takže ten už mi tady dá stav nepřítele. Což je fakt dobré vědět. A já jsem nezapnul hraní. Půlník. Tak to je škoda. A tady je máme. Takže prvořadě magickou nemoc. Je to živel vody, takže paráda. Uvidíte, ty si teďko k ničemu. A na to druhého nedosáhneš, takže mu dej rovnou ledovou krev. Tak. Hele, a to má krásný výhled. Skoro, že mu nic moc udělat nemůže. Ale začne hrát. To taky hraj. Tak. Pokračuj. Tak, a já už mám proti sobě jednoho mamasa. Takže určitě tohle. A nejdřív zmrazíme. A pak ho nakazíme. On si bouchne. Bouchne si po druhé. Škoda fakt, že nejde hrát několik skladeb na jedno. Pak by se mi to hodilo. Skoro tady. Tak, tady bude nejefektivnější, když si k němu takhle pěkně dojdu. I když mě ztratím jedno kolo. Tak. Víš co, Glena?
Já tě využiju, abys se doléčil. A psa nepotřebuju. Vlastně nemáš nic, co by dokázalo střílet za roh. Takže já si ještě chvíli počkám. Tak. Nový kolo, ten se do mě bouchne, jasně. Je skoro mrtvej. Tak. Teď nastává ten mistrovský kousek. Lenat si dojde. A zabije ho. To bylo naprosto geniální. A já už jsem u něj. A zabiju ho. Tak, teďko se nechci moc hýbat. Nicméně. Potřebuji dostat Glena, ideálně. Já vy máte klasický zbraně, dobře. Potřebuji dostat Glena dolů. Čili sem. Tak, začal další souboj. Jsem si to asi měl uložit. No, pozdě. Dávat si ohněvou zbraň nemá smysl. Bylo by lepší dát jim... No, ledovou krev, ale prostě bohužel to teďko jako nemám a on je na to moc slabý. Sex odkrytí mám asi k ničemu, takže ho... tak ta ledová krev bude nutná. To už vidím. To můžete poglenat. Ale Styn na ně dosáhne, což znamená, že... To už by měla být schopná... jim tu krev zmrazit. Předně tomuhle. Tak, zkusíme to ještě takhle. Jednu zmraz tomu druhému. Je počkal, to je ještě jeden tady vpravo, aha. Zajímavé. Tady nikoho nevidím. A... Já se odsaď vážně nechci moc hejbat. Výborně, s tím ty dál hraj. Tady neuděláš vůbec nic. Tak, ten má zmraženou krev. Ohnivý kouzla nemají smysl. Což znamená, že já si k němu dojdu. On akorát vyjde. Ty taky nevidíš na nikoho. A taky hraj. Au? Dobře, využijeme psa. Ty neuděláš nic. Ty nech moji špínu! Parajt jeden. Tak. A ty můžeš jenom umlátit takhle. Aj! Tak tohle je špatné. To je špatné. Fuá, tak to bude zabít dlouho. Můžu udělat trošku takovou vychytávku. Že si uhnu kousek bokem.
A mezi tím by se tam měla snad dostat Glenat. Kdy Glenat taky necháme, co uzdraví. A patrně to vypadá, že asi budu muset začít. Jo, aha, já mám kopii, já nemám luku. Že asi budu muset začít používat ty luky, no. A nebo co můžeš hrát? Ty můžeš hrát dechárnu, viď? Určitě. Takže se přezbrojíš, vemu si panovou plátnu. Tím pádem se Lucius bude moc zapojit a hodím se prostě na oživování, na oživování, na léčení. To by možná mohlo být ještě lepší. A tebe využijím na přezbrojení a přezbrojíme psa. Má dobrý luk, tak ať ho aspoň využije. Tak kam pana odešel hajdelák? Jako, a tohle je teprve první fáze. A podotýkám, že to nejjednodušší. Ale... Lotníko, tak. Takže jo. Takže máme tady jinou skladbu. Lucius je v tu chvíli volná. A může jí doplnit bojující řady. Uvidíme. Výborně. Souboj ukončen. Takže já jsem teď rozmístěný šíleně tady. Ale potřebuji víc sem. A potřebuji tam dostat ideálně... ideálně někoho horem. Takže patrně asi sebe. Teda každou chvilku začne další jako souboj. A ještě tady. Tak a já jsem... Jo, větrný, takže tady není možný hrát. Což znamená... Jej, to jsem nechtěl. Tak tohle jsem já. Když taky vypadám docela divoce. A my se potřebujeme přesunout. To oni jsou na druhé straně. Mají takovou jednu hrozně nebezpečnou vlastnost. Oni můžou utočit vlastně de facto kamkoliv. Jo, tak si tam dojdi. Tam už jeden je krásně vidět. A zkusíme, jestli na něj půjde ledová krev, ono moc ne. Jo, imunita voda, to jsou vodní. Fíha. Takže, ohnivá zbraň. Máš luk, tuším, na sobě, výborně. Tak uvidíme, kolik mu sebereš. Fakt škoda, že nejde hrát, to je úplně blbý. Tady tomu neudělám nic.
Ale mohl by se někoho zapavučinovat teoreticky. Třeba tohodle. Jo, au. Přesně tak. Dvanáct, ty si taky dojdeš. Jo, a ty ho máš za sebou, přesně. No já vím, já potřebuji to hněvou zbraň. Už se na tom pracuje. Víš co, zkus takhle dělat support chvíli. Ty dáš Hojtovi. Pes se vystřelí. Výborně. A já teda nevím, jakou zbraň má špína, mám pocit, že má zbraň na blízko. Takže já to přezbrojím. Jasně. Dáme mu luk. A posledně mu enchantnem. No to by mohla být dobrá stým. Výborně. Tak. Ty si tady bouchni. Já jsem šíleně silný, jo. Ne, tady taková trošku zbytečná. No, jasně. To nemůže kvůli sedlákům, ale já ji tady nechám, ona se bude hodit. Výborně. Tak. Výborně. Dokonce z něj i něco padlo. Tady zůstaneme. Tady někde. A jemu se postupně asi vydáme na pomoc. Mám něco, co by nám pomohlo? To si fakt jenom ta pavučina, to já vím, že jiným nevím. Takže ji tam dáme znova, tady už není nic, takže počkáme. Ty taky počkej. Ty taky čekej. Ty taky. Mohl jsem dát splanutí, to mi teda napadlo až teď. Tak, takhle, výborně, a už se tam aspoň dostal. Čili... Bum bum bum. Ty na něj nedosáhneš. Ty mu zkus obnovit tu pavučinu. A branice. Tak, výborně. Tady máme dva lučištníky. Nová úroveň, super. Souboj ukončen. Tady je třeba toho využít. Že se nám krásně aspoň doplnil. Úroveň 10, paráda. Rychlost. 25. Takže aby měl další. Charisma nepotřebuje, ale určitě magii, protože to má slabonku. Tak, seber si balíček jídla. Já nevím, jestli mi to umožní se vyspat, ale takže já se zkusím uložit. Uložím se sem vedle.